Dobrý den. Ale co to melu? Helejte se, podívejte se. Nedávné volební fiasko vládního hnutí ANO v senátních volbách. Zmobilizovalo jeho marketingové oddělení v čele s Markem Prchalem. Stávající image naturalizovaného slovenského šíbra vyhodnotilo jako příliš nudnou a konzervativní. A okamžitě započala práce na image nové, neotřelé a nekonvenční, která bude mít potenciál zalíbit se i jiným voličům. O práci a o spolupráci požádal ještě českého žokeje Váňu a vznikl tak působivý hudební klip. No posuďte sami. No, tak jestli pa letos přijede Martin na bílém koni. Jakože jestli bude v neděli 11. listopadu nasněženo. Bude. Leda, že by nebylo. Ale co bude určitě? No přece svatomartinská husička a svatomartinské víno. Svatomartinská husa se pojídá prej proto, že když měl být původně římský voják Martin ve 4. století jmenován biskupem, tak se tak styděl, že se schoval, ale husy darebný ho kejháním prozradili. Nevěda blázen starý, že po několik věčerou ctihodný mistr Johan, zvaný též odštětce, cenu díla svého u jeho žienky poctivej v naturálí poměroval. I tem Zemanova choť předplatila sobě malovaně štětcem i do času budoucího. Po Martinovo pohřbu, který byl 11. listopadu 397, se tedy začaly na jeho počest konzumovat husy. Později se přidali i nedočkaví vinaři a lijou svatomartinské mladé víno. Já osobně si ale k husičce raději plzeňské pivo dám. A všem Martinům přeju hezkou neděli a posílám k svátku oslavný taneček. Jo, abych nezapomněl, ten samý den si také připomínáme Den válečných veteránů. Uctíváme a vzpomínáme na bývalé vojáky a bojovníky. Bojovníci. Jo, ty se vždycky scházejí v Plzni na náměstí při slavnostech svobody. A co když takovej bojovník, který přijede do Plzně na náměstí Republiky, chce jít do klubu, kde se hraje živá muzika? No tak nejblíž to má do Hi-Fi klubu, který je přímo na hlavním plzeňském náměstí, číslo popisné 105. Klub je to sice prťavý, kapacita je 80 lidí, avšak milý a podzemní. Už víc než 20 let se v tomto téměř bezvýznamném klubu s příjemnou atmosférou pořádají koncerty folkových a alternativních kapel. A nyní pojďme do Litic. Jestli pa víte, co je v Liticích novýho. Staví se tam nové hřiště na pozemní hokej. Jmenuje se Na hliništi, ale nebude z hlíny. Bude mít nejmodernější umělotravnatý povrch v republice. Jsme klub pozemní hokej z Plzně Litic, který má přes 300 členů a v současnosti budujeme naše hřiště na pozemní hokej. Nové šatny a zázemí pro hráče a funkcionáře. A v roce 2019 se zde bude pořádat mistrovství Evropy do 21 let.
47 let tady funguje klub, ve kterém sportuje 250 kluků a holek v 15 týmech všech kategorií. A teď budou mít vymazlené hřiště. Sehnali na výstavbu od státu, města, kraje, městského obvodu a sami nastřádali skoro 16 milionů českých korun. Jenže ještě milion na dostavbu hřiště chybí. I proto klub zvolil cestu veřejné sbírky. Takže pokud můžete, pomozte i vy, Inu, prostě buďte dobří, milí zlatí.